Sedmý zpěv. Cesta pravého poznání. Vznešený pravil. Nyní, Arjuno, poslouchej, jak mne můžeš dosáhnout cvičením oddanosti a jak ve mně můžeš nalézt svou tvrz, své zasvěcení, upřešli se ke mně. Povím ti o vědění spjatém s poznáním. A pokud si je osvojíš, nestojí věru jiné vědění za to, abys je znal. Mezi mnoha tisíci lidmi se jich jen málo snaží o dokonalost. A mezi těmito požehnanými snad jen jeden jediný mne zná v mé pravé podstatě. Moje podstata se projevuje 8 způsoby. Zemí, vodou, ohněm, vzduchem, prostorem, myšlenkou, rozumem a vlastním vědomím. To vše jsou moje projevy. Ale toto je jen úzký pohled na mou přirozenost. Neboť věz, o synu Pridhy, že za těmito podobami se projevuji ještě jiným tvarem, a to samým životem, kterým se vesmír tvoří a udržuje. Věz, že každá bytost je dítkem mé dvojí podstaty, která je matkou a otcem všeho stvořeného. Hleď, já jsem původ i zánik všeho míra. Nic není nade mne, Arjuno. To nejvyšší a nejnižší je obsaženo ve mně. Jsem zlatou šňůrou, na níž jako perly jsou navlečeny všechny světy a všechny životy. Jsem chutí vody, Arjuno. Jsem světlem slunce i měsíce, posvátností véd, zvukem mizejícím v tichu oblohy, lidskostí člověka. Tím vším jsem já. Jsem libou vůní země, jasem ohně, životem všech, kdo žijí. Jsem plamenem, jenž spaluje moje uctívatele. Věz, Arjuno, že jsem věčným semenem všeho žití. Jsem rovněž hrdinstvím statečných. Mezi vzdělanci jsem mečem jejich ducha a jsem slávou lidí proslulých. Jsem zbraní silných, zbraní nezrezivělou hněvem a neotupenou žádostí. O Ture mezi muži, jsem povzbuzením pro každého člověka dle jeho povahy. Věz, že vše, co náleží ke ctnosti, i to, co pochází z vášně a temnoty, to vše vyvěrá jedině ze mne. Já nejsem v těchto věcech, ale tyto věci jsou ve mně. Tento proměnlivý svět, oklamán mnohotvarým vzhledem mých věcí, mne
neměnného a neskonalého nezná, Arjuno. Neboť věř, že moje vlastnosti vtělující se do všech tvarů života jsou mým božským přestrojením a těžko je lze odhalit. Jen ti, kteří mne vytrvale hledají, prohlédnou skrze tuto clonu skutečnosti a za ní mne naleznou. Ale nepřijdou ke mně lidé zlí, nevědomí a špatní, kteří oklamáni vnějškem věcí neumějí rozlišovat a sledují cestu krutosti a násilí. Je 4 druhů dobrých lidí, kteří si mne přejí. Ti, kteří trpí, kteří hledají vědění, kteří touží po vzestupu a ti, kteří si přejí moudrost. Nade všechny tyto lidi vyniká moudrý člověk, nezlomný a zanícený pro jediný cíl. Svrchovaně drahý jsem moudrým lidem a moudří lidé jsou drazí i mně. Ušlechtilí jsou v skutku všichni, ale na moudrého člověka pohlížím jako na sebe sama. Neboť jedině mne si zvolil za svůj nejvyšší cíl. Moudrý člověk, když prošel mnohými zrody, nakonec splývá se mnou. Ví, že jsem to, co je srdcem všeho stvořeného. Velmi zřídka dochází duše takové vznešenosti. Ostatní zapomínají na svou pravou povahu. Jsou svedeni na scestí tou neb onou tužbou, vykonávají ten či onen obřad nebo se klanějí rozličným bohům. Ale nechť si uctívatel na základě skutečné víry vyvolil jakýkoliv druh uctívání. Já jej v této víře utvrzuji. A jestliže se drží této své víry, dosahuje skrze ni naplnění, které já sám uděluji. Leč ovoce rostoucí pro lidi s omezeným poznáním je pomíjivé. Uctívatelé bohů jdou k bohům. Moji zbožňovatelé však jdou ke mně. Ti, kteří nerozlišují, nejsou sto pochopit mou neměnnou a nadsmyslnou podstatu. Stotožňují proměnlivou hru mých nespočetných projevů se mnou. Zahalen kouzlem klamu nejsem všem viditelný, tak zůstávám pro ošálený svět utajen. Já, jenž jsem nenarozený a změnami nedotčený. Znám, Arjuno, vše, co bylo, vše, co je i vše, co ještě bude, ale nikdo nezná mne. Klamem radosti a bolesti, dobra a zla, klamem pramenícím z touhy a nenávisti
jsou všechny bytosti vrhány do hnacího kola zrození a smrti. Potom mne mravní lidé, kteří se odpoutali od hříchů a od protichůdných klamů, uctívají s neochvějnou vírou. Ti, kteří by chtěli uniknout zkáze a smrti, naleznou ve mně své útočiště, neboť jsem sama skutečnost, jsem samo vysvobození. A ti, kteří mne poznávají jako plamen obětního ohně, jako nehmotného pána nebe i země, ti do mne vstupují v hodině smrti.